Nezapínal jsem Badu den nebo dva, takže vidím, že tady přibylo pár věcí. Ela si chce povídat, Jana odpovídá, Pangy, yes, yes, život je pes. Kamila, záleží na lidech kolem, na těch vždycky záleží. Petra. A lazaně ti uvařím. A to jsem mi ani nechtěl. Ale Petro, já si je dám, protože věřím, že jestli někdo umí udělat skvělý lazaně, je to ty, Peťo. Maria. My English isn't so good for it. I think her English might be good enough. Andy. Ha, ha, ha. A zatím smajlík vyjadřující ha, ha, ha. Zdá se, že tato dívka je pobavena. Hanka. Tak fajn, když budeš chtít, tak my. Doufám, že tam jsou ještě nějaký písmenka potom a nevidíme to jenom kvůli nedostatečné šířce displeje, protože jinak se mi píše s tvrdým i Hani. Nahoře vidíte moje nové sympatie, s kterými jsem ještě nenavázal kontakt. A teď by možná byla dobrá příležitost, jdeme navazovat. Přesuneme se do generátoru, zkusíme pro 28letou Lucku najít vhodnou zprávu. Zmáčkneme tlačítko a necháme si vygenerovat zprávu. Vyčetl jsem mezi řádky, že tě nenapadlo nic do profilu. 3 tečky. To mi přijde vtipné, je to trochu provokativní a zároveň jí to vlastně nemůže urazit. Tak zkusíme použít právě tuto zprávu. Vyčetl jsem mezi řádky, že tě nenapadlo nic do profilu. Tečka, tečka, tečka. A 2 tečky budou snad Lucce stačit. Zpráva byla odeslána a uvidíme, jak Lucka zareaguje. Teď už se přesuneme zpátky do mých neoslovených mačů a podíváme se, jestli se nám podaří najít ještě nějakou holku, která se v profilu moc nerozvášnila a má ho prázdný. Tak Lucy, co nám o sobě ve svém profilu povíš? Toulat se dodávkou na sever Norska. Tuto holku můžete otevřít právě na to, co má v popisu. Toulat se dodávkou na sever Norska. Toulání, dodávka, sever, Norsko. To jsou všechno body, o které se můžete v tomto popisu opřít, přestože není dlouhý. Lucy má taky mnohobarevné vlasy, což je super, protože to není úplně typické a právě přesto můžete otevřít konverzaci. Ale teď Lucy otvírat nebudu, protože hledáme holky, které v popisu nic nemají, abychom mohli vyzkoušet generátor prvních zpráv. Leona, 20letá Leona, blondýnka. Uvidíme, jestli nám o sobě v popisu něco prozradí. Neříká o sobě nic. Snad jenom kromě toho, že je lesbička. Ale ve výběru má zjevně i muže. Takže možná si ještě není tak jistá. Co je lepší způsob, jak to zjistit, než se jí zeptat? V popisu, jak už jsme koukali, nemá nic. Použijeme náš generátor prvních zpráv, necháme si vygenerovat další zprávu a máme tu zprávu. Bojím se, že jsi v gangu. Na takový lidi pozor. Generátor říká, že je to dobrá zpráva. Uvidíme, co na to řekne Leona. Bojím se, čárka, že jsi v gangu. Čárka. Otazník. Na takový lidi pozor. A zpráva je odeslána. Touto zprávou se přinejmenším ujistíte, jestli krásná žena, s kterou jste měli shodu, náhodou není v gangu, protože to nejsou ideální partie pro vztah. Uvidíme, co nám odpoví a pokud v žádném gangu není, budeme pokračovat v konverzaci.